Formace Toxic vydala začátkem měsíce října novou desku s názvem Outlet People a vyrazila na turné. Máte v plánu připravit něco speciálního, například přizvat hosta na některém z koncertů? Asi jediný host bude ta zpěvačka v Anglii. Ona se jmenuje Kajach a proslavila se tím, že natočila album s Goranem Bregovičem. Já jsem se, že jsi domluval toho Gota nebo něco, ne? No, Gota jsem domluval a on nakonec se omluvil, no. Tak, tak Kaja nebude, tak no, tak. Ale tak my jsme měli překvapení velký na design bloku a našimi hosty byli Tomas a Ruler, který nám pokřtili CDčko. Jo. Takový holandští nebo belgičtí, něco. To je holandská dvojka taková, no. Skamotéř. Zpomalená. Doporučuji vygooglovat Tomas a Ruler. A jaká je nyní v kapele nálada? V kapele je vynikající nálada, co? Extatická. Extatická, hrozně se těšíme na pobyt v krabici na kolečkách a na D1 a... Ale hlavně... Je to super, no. Jako trošku jsme vyčerpaní, protože jsme ty přípravy fakt jako byly náročné, ale teď máme takový druhý dech a žijeme z toho adrenalinu, z, jako z fanoušků a z lidí, kteří prostě chodí na koncerty, je to skvělý. V hudbě skupiny Toxic se prolínají prvky retropopu, britpopu, hiphopu, jazzu a dalších stylů. Kláro, je pro tebe důležité, aby vaše hudba byla co nejpestřejší? Ale jo, ale potřebujeme, aby to mělo nějakou linku, která to všechno spojuje, aby to nebylo každý pes jiná ves, tak je pro nás důležité, aby tam byl nějaký pojící prvek. Ať už to jsou nějaký zvuky, nebo něco tam prostě musí být, co z toho dělá zase, tu, co dělá tu kompaktnost. To asi vytváří ty věci okolo, no. Ten design a kostýmy a tak dále, jako to všechno to drží nějak pohromadě. Sami nevíme jak. Teď to polejem, tak počkej, ty už to otevřel, takže to odpol, tak to polej rovnou ty. Tak počkej, takže holky, otevřete to, otevřete to. Ježiš, ne, celý to nemusíš, to smohl vypít. A je pro vás, hoďte to, já vám dám nový, ježiš. A myslím, že teď už nás zbývá jenom zahrát vám písničku Outlet People. Ha?